Tak já vás tady všichni moc vítám. Děkuji, že jste si udělali čas na tomhle úžasném festivalu plným hromady skvělého jídla a přednášek si přijít poslechnout i tuhle. A v podstatě pointou té mé přednášky bude přiblížit vám, co díky sociálním vědám víme o tom, jak úspěšně dělat kampaň, co víme o veganech, jak na ně můžeme cílit, aby to naše působení v podstatě došlo k tomu efektu, kterého chceme dosáhnout. A možná člověka tak jako napadne, proč teda jako, jak nám ten výzkum může pomoci, proč je to dobrý, když se rozhodnu, že chci nějakou kampaň dělat. A ta odpověď, která se nabízí mě jako strašně srozumitelná, je, že když něco děláme, tak všichni máme strašně málo zdrojů, který do toho můžeme dát. Máme strašně málo času, většinou i dost málo peněz, málo energie a co chceme, tak je dosáhnout toho efektu s tím, co máme a toho nejlepšího efektu. A to je to právě, v čem nám výzkum může pomoci, aby jsme ten náš čas a tu naši energii zúročili co nejvíc, aby jsme dosáhli toho nejlepšího možného výsledku. Tak tohle je zhruba, čeho se teda ta prezentace dotkne. Na začátku bych vám přiblížila trochu kdo jsou vegani, co je motivuje, proč se stávají vegany, nebo naopak, co je od toho odrazuje. A potom, jak efektivně v rámci kampaně komunikovat a jak mluvit o náhražkách masa, tak aby pro lidi byly více přitažlivé. A pak jsem si vybrala dvě intervence, které si myslím, že by pro vás mohly být taky zajímavé. A to je, jak efektivní jsou online reklamy, anebo jak je efektivní dělat. A jak efektivní jsou pledges. Moc se omlouvám, netuším, jak to přeložit do češtiny. Žádný překladač mi nepomohl. Ale pledges jsou v podstatě, a jak už jste asi narazili například na Veganuary, že se někdo zapíše, že měsíc zkusí omezovat svůj konzumaci masa. Ano? Jo, děkuju, super. A, takže to je zhruba, o čem tady budu dneska mluvit. Vlastně ještě jedna důležitá poznámka je, že to je úplně poprvé, co o výzkumu v advokování mluvím. Netuším vůbec, kolik toho víte vy. Takže pro mě bude strašně přínosné, když se třeba zkusím na něco zeptat, a kdybyste zainteragovali zvednutím ruky, jestli třeba už tušíte, netušíte, už jste to slyšeli 20krát a nemusím o tom vůbec mluvit a podobně. Tak, proč se lidé stávají vegany? Co já si pamatuju, vždycky se mluvilo o třech hlavních důvodech. A to je ze zdravotních důvodů, z etických důvodů a z environmentálních důvodů. Tohle je úplně nová studie, která vznikla na konci minulého roku. A je trošičku překvapivá pro mě tím, že se ukazuje, že ty zdravotní důvody jsou o moc častěji motivátorem než všechny ostatní důvody. Že až 40% lidí, nebo 42, uvádí zdravotní důvody jako hlavní důvod, proč se stávají vegany. A etické důvody a environmentální důvody podstatně méně lidí uvádí jako nejdůležitější faktor. A zároveň 82 lidí říká, že zdraví je aspoň jeden z těch důležitých faktorů. Takže ten modrý grafík, nebo ta modrá množina, je, kolik lidí uvedlo zdraví aspoň jako jeden z důležitých faktorů, když už ne nejdůležitější, a to je 80%, což je strašně moc. Zatímco, ale jakoby ty ostatní důvody taky uvádí spoustu lidí. Zdraví teda nehrálo na plný čáře, což bylo pro mě trochu překvapivý. A jak vidíte, tak kolem 20 se pak pohybují ty ostatní důvody. A co to teda znamená, když lidi řeknou, že je zdraví to, co je motivuje? Tak v podstatě nejčastěji tím myslí nějaký celkový pocit zdraví, to, jak se cítí, bez nějaký větší specifikace. Ale i docela dost lidí myslí ztrátu nebo hubnutí, ztrátu na váze nebo udržení váhy. A potom samozřejmě ty zdravotní důvody, které se uvádí jako snižování cholesterolu nebo když má člověk vysoký krevní tlak. Takže taky kvůli tomu, co jsou ty zdravotní důvody, kterým se stávají vegany. Co je zároveň zajímavé, je, že lidi, kteří se stávají vegany ze zdravotních důvodů, často taky s veganstvím skončí dřív, než lidi, kteří se stávají vegany z etických důvodů. Takže i když je jich nejvíc,
taky největší část z nich si to časem rozmyslí oproti jiným skupinám, nebo hlavně oproti té skupině, která se rozhodla být vegany z etických důvodů. A co lidem brání v tom stát se vegany? Tenhle graf zobrazuje, co se lidem spojuje s pojmem veganství. A specificky se ptali lidí, kteří konzumují maso, takže když se zeptáte někoho, kdo jí maso, co se ti vybaví, když se řekne veganství, většina lidí řekne, že to fakt není jednoduchý a že to fakt není convenient, takže přístupný nebo nějaký jako, že nepřijdete do obchodu a nenajdete víc veganských občerstvení než neveganských. Není to prostě úplně jednoduchý. To aspoň se takhle zdá lidem, kteří vegany nejsou. A zároveň se zdá, že jim to nepřijde chutný. Což by člověk, když je na Veganfestu, skoro neřekl, že je pravda. Ale lidi, co jí maso, si myslí, že veganství není až tak chutný, že není enjoyable, takže si ho neužíváme jako vegani. A zároveň, že není levný nebo peněžně dostupný. To jsou asi hlavní bariéry, které lidé vnímají při přechodu z masité stravy na veganství. A teďka tenhle skvělý graf, který vypadá trochu jak hrací plocha z aktivit, ukazuje, jak se stát veganem, nebo jak na lidi působit, aby se stali veganem, ale hlavně, jak jim pomoct v tom, aby vegany zůstali být, jak je na té cestě podpořit, aby si to nerozmysleli během prvního roku, což je doba, kdy si to většina lidí rozmyslí. Tak na začátku je dobré na lidi působit nějakou zprávou, která zobrazuje zvířátka, nejčastěji zvířátka, která jsou zraněná nebo v malé klesi, anebo nějakým jídlem, zapůsobit nějakým zdravotním argumentem. U toho je důležitý, že na různé lidi působí různé argumenty, takže někdo může zareagovat na zprávu se zvířátkem, někdo na zprávu se zdravím. Nejčastěji mladší lidé reagují na zprávu se zvířátkem, starší lidé na zprávu se zdravím. A když někoho s někým rozmluváme o tom, jestli se stát veganem, není důležité říkat jenom proč, ale důležité je říkat taky jak. Jak na to, co dělat, s čím se může potkat, aby věděl, co ta cesta obnáší a pak to pro něj bylo jednodušší. A zároveň adresovat ty nejčastější bariéry, o kterých jsme mluvili na tom předchozím slajdu, takže ukazovat, že to může být strašně chutný, strašně dostupný, všechny tyhle věci, které toho člověka napadají v momentě, kdy přemýšlí nad veganstvím. A zároveň po něm nechtít, aby se stal veganem přes noc, to nezvládne, to je velmi těžký úkol, ale víme se spíš takový postupný plán, jak se veganem stát. Nejdřív vysadit mýko, protože těch máme spoustu, a tak postupně vlastně plánovat tu cestu k tomu veganství, která je pro lidi mnohem jednodušší, než přestat všechno jíst ze dne na den. A při tom rozmluvání nezapomenout na ryby a slepice. To je strašně těžký úkol, zvlášť pokud se někdo stane veganem ze zdravotních důvodů, protože, nebo omezí maso ze zdravotních důvodů, protože se může stát a stává se podle výzkumu, že když přestane jíst červené maso, protože cholesterol, tlak, začne jíst mnohem víc bílého masa, takže ryb, slepic, což my většinou nechceme, aby se dělo, takže je důležité v tom procesu zdůraznit i, že je dobré vynechávat drůbež a ryby ze stravy. A poslední důležitá věc je mluvit o tom strašně jednoduše, nepoužívat moc odborných názvů. To KISS je, pokud jsem to správně pochopila, zkrátka pro keep it easy, takže keep it simple, takže mluvit co nejjednodušeji, aby to pro lidi bylo srozumitelné. A teďka důležitá část číslo 2, jak lidi podpořit v tom, aby zůstali vegany. Tak tohle jsou 4 hlavní bariéry, se kterými se člověk na té cestě potkává. První je to, že pořád jí to samý. Na začátku zkusí si uvařit prvních 7 veganských jídel, naučí se, pak je opakuje a po čase už mu prostě nechutnají. Takže důležitý je
doporučovat nové recepty, mít zásobárnu, adresovat to, aby nedošel k tomu názoru, že to veganství vlastně není tak enjoyable, protože jí pořád to samý. A zároveň adresovat nějaké zdravotní problémy, které můžou nastat, třeba že je člověk unavený, protože ta změna může být náročná a není toho najednou tolik. Takže adresovat jakékoliv zdravotní problémy se u něj vyskytnou. Potom sociální problémy, takže aby měl nějaké kamarády, jak třeba o tom mluvit s rodinou, že najednou nejíte hromadu věcí, a do jakých chodit restaurací. A pak ta convenience, takže jak zařadit to veganství do svého běžného života, jak si vařit dopředu, kam se jít najíst, aby ten člověk neměl pocit, že v jeho režimu není možný být veganem, ukázat mu, jak to jde. A zásadní je teda podpořit ho v tom prvním roce. První rok je nejzásadnější, kdy to většina lidí vzdává. A co se ukázalo jako úžasná strategie, je, že pokud lidem ukazujete průběhu toho přechodu, zprávy, který zobrazují ty etické argumenty pro veganství, tak ať už ten člověk začal z jakéhokoliv důvodu tu veganskou dráhu, tak ho to v tom podpoří a zvyšuje toho motivaci. Takže i když začnete ze zdravotních důvodů, tak ty etické argumenty zvyšují vaši motivaci v té cestě vytrvat. Což je pro mě překvapivé, ale vypadá to, že to funguje. Takže to je skvělá věc, kterou udělat, jak podpořit člověka na cestě za veganstvím. Tady ještě doporučuji zaměřit se na vegany, co to vzdali, ale o tom bohužel zatím moc nevím, takže to nebudu moc komentovat. Tak, jak efektivně komunikovat v rámci veganské kampaně? První otázka je, jaký sdílet obsah, aby vám lidi na ty letáčky koukali, na ty reklamy klikali. Doporučuje se sdílet obrázky zvířátek. Nejlépe, když vy sdílíte třeba obrázek prasátka s pejskem nebo s kočičkou, jakýho mazlíčka s nějakým zvířátkem, který je spíš asociované s farmama nebo s jídlem. To motivuje lidi víc klikat na ty reklamy. Nebo se taky ukazuje, že je super ukazovat obrázky větší skupiny zvířátek, anebo maminky s malým zvířátkem. To taky funguje na lidi, přitahuje je to, aby klikali na reklamy nebo brali si letáčky. A co je taky pro ně atraktivní, to možná nejlepší slovo, a na co taky kliknou, nebo co je dobré taky sdílet, jsou zvířátka, které jsou v klecích, anebo které jsou nějak zraněné, protože to je taky motivuje klikat na ty obrázky. A doporučuje se spíš sdílet nějaký grafický obsah, nějaký videa, spíš než jenom holý text. To se nikomu většinou nechce číst. Takže když chcete propagovat, tohle jsou takové zásady, jaký obsah zvyšuje šanci, že si to lidi přečtou. Co naopak nedělat, je tak nepřirovnávat lidi ke zvířátkům, nebo naopak, to se lidem moc nelíbí, nebo přirovnávat nějaké praktiky k otroctví, znásilňování a podobně. A taky sexualizovat v podstatě ty kampaně nebo ty obrázky. A tady je takový jako, jak v podstatě sdílet, čeho se snažíte dosáhnout, nebo jaký pravidla dodržovat. Důležitý je volit si teda ten obsah, který budí ty emoce, což můžou být právě ty obrázky, které jsem popsala. Poté nemít tam moc slov, aby člověk nemusel moc dlouho číst, mít ten grafický obsah a dává tam citáty, nejlépe citáty od celebrit, youtuberů, to funguje skvěle, na to lidi klikají. Zároveň poprosit je, aby sdíleli spíše než lajkovali, protože pak máte větší šanci, že ta vaše kampaň se dostane do většího okruhu lidí skrz to sdílení. A co tam ještě máme? Ukazovat fotky jídel, to který taky lidi láká, a odkazovat na novinové články, aby když je to zaujme, tak si mohli někam překliknout, aby byste nemuseli sdílet dlouhý text, ale oni se k tomu dlouhému textu mohli jednoduše dostat. Tak, otázka. Zajímalo by mě, co si myslíte, že je efektivnější, co na lidi líp působí. Když na leták napíšete, staňte se veganem, anebo snižujte svoji konzumaci masa.
Tak, můžu prosím zvednout ruku ti, kteří si myslí, že staň se veganem? Super, děkuju. A ty, kteří si myslí, že snižují svoji konzumaci masa? Super, děkuju. Tak to očividně nebyl překvapivý fakt. Máte většinově pravdu. Lidi líp reagují na to, když pustíte video, ve kterým je snižujete svoji konzumaci masa, pak si většina část z nich objedná veganský maso nebo veganský jídlo. A když dáte staň se vegetariánem, tak spíš menšina si pak objedná bez masa jídlo. Stejně tak víc lidí je ochotných zapsat se do pledže, která je definovaná jako reduktariánská, takže motivuje lidi, aby snížili svoji konzumaci, než která je nazvaná jako veganská nebo vegetariánská. Tak, jak prezentovat rostlinné náhražky? Já vím, že pro někoho to může být lehce kontroverzní téma, jestli vůbec motivovat lidi, aby si kupovali rostlinné náhražky, jako hráškový burgery a párky a nevím co všechno. Typuju, že je to různý, nebudu argumentovat ani pro jednu stranu, jen si myslím, že pokud už to děláme a ty náhražky tady jsou, tak je dobrý je adresovat tak, aby si je lidi, kteří by si jinak koupili masový burger, reálně koupili a prezentovat je teda efektivně v podstatě. Tak dobrá první rada je nenazývat je veganskými náhražkami, jako veganský burger, veganský párek, protože z nějakého důvodu lidi shledávají jídlo nebo to, co si kupují v obchodech, když je nazvaný jako veganský, jako méně přitažlivý, takže je fajn adresovat to nějak jinak. Zároveň se ukázalo, tohle to je výsledek experimentu, kde se různě označily veganská jídla v restauraci. Jednou k ním dali symboly V a VE jako vegetarian and vegan, a po druhé M a P jako bez masa a plant-based, takže rostlinný. A zjistili, že rostlinné věci, nebo s tou značkou rostlinný, si spíš lidi objednají než veganský. Takže rostlinný je taková alternativa, která se lidem zdá víc atraktivní než veganský například. Další zajímavá věc je popisovat ty věci jako, že jsou strašně dobrý. Používat přídavné jména jako šťavnatý, výborný. Tady jsou nějaké obrázky, které znamenají, že to dodržují. Že se tím třeba incredible, takže prostě neskutečně dobrý burger. Takže když použijete nějaké takové přídavné jména, jak skvělý to je, tak reálně se to lidem fakt zdá víc dobrý. Takže to je taky dobrá věc, jak náhražky označovat. A poslední věc je, která je strašně obvious, ale přišlo mi dobrý zdůraznit, je ty věci dobře nafotit, mít dobrý obrázek. To je jediný výzkum, který to dělal a už u úvodu psali, že ho dělají jenom proto, aby měli co citovat, protože se jim to zdá hrozně obvious to dělat. Ale prostě pochopitelně lidi ten burger z vaší strany napravo vidí jako mnohem víc přitažlivý než ten nalevo. Asi žádný překvapení, ale dobrý na to pamatovat, když něco prezentujeme. Tak, efektivita online reklam. Tak, jak udělat online reklamu, aby teda lidi na ní klikali? Tenhle výzkum porovnával 4 různé obrázky, které dali na online reklamu na Facebooku a zkoumali, na co lidi budou klikat a zároveň na co lidi víc motivuje se přihlásit k e-mailu, k newsletteru té dané organizace. To je ten žlutý sloupeček. A ten výzkum tedy ukázal, že lidi mnohem víc klikají na reklamy, na kterých jsou obrázky zvířátek, než na kterých jsou obrázky zdravotních nějakých problémů nebo environmentálních problémů nebo i nějakých jako sociálních interakcí. A teďka bych vám ukázala ty reklamy. Vždycky na jednom slajdu budou 4 reklamy z té jedné kategorie. Vy si můžete osobně typovat, na které z těch obrázků lidi klikali nejvíc. Tak, to jsou obrázky, které zobrazovaly zvířátka. Můžete si typnout, na kterou z nich byste intuitivně klikli.
s větší pravděpodobností. Tak, tohle jsou obrázky zdraví. Ani jeden je taky dobrá odpověď. A tohle jsou obrázky. Ty první tři jsou environmentální a ten poslední je sociální, jakože nějaký sociální normy, když se snažíte pomocí toho jako dát tu představu, že veganství je sociální norma. Tak, zkusili jste si, můžu vám ukázat klikací graf, na co lidi klikali? Jo, super. Tak, úplně nejvíc lidi klikali na tu, z těch zvířátek na prasátko. Když se vrátíme zpátky, tak je to ta třetí. Když se na tím asi zamyslíte, už jako v souvislosti s tím, o čem jsme mluvili, tak je to prasátko v kleci, což lidi samozřejmě víc jako lák, nebo je to pro ně přitažlivější. A člověk by řekl, že mohli kliknout i na tu slepičku, ale se slepičkama se lidem hůř sympatizuje než s prasátkama. A z těch zdravotních, ale vidíte, že všechny ty zvířátka byly mnohem úspěšnější na klikání než na nějakýkoliv jiný obrázky, ale z zdravotních nejvíc klikali na tu chronicle disease, což mi přijde dost drsný, protože to není vůbec poznaný, to chronicle disease, ten člověk vypadá dost jako děsivě už na té fotce. A pak tam klikali nejvíc na climate change, což jsou tady ty kravičky tady. Tak tohle tak zhruba demonstruje, na co lidi klikají nejvíc z reklam, na jaký obrázky. A teď se ještě podíváme na ty pledže. A s tím, že teda pointou pledže, proč lidi myslí, že jsou efektivní, je protože vy se jako zavážete, že budete něco dělat. A často to děláte veřejně, nebo aspoň částečně veřejně, že něco někde vyplníte, což přirozeně motivuje lidi pak na základě toho jednat. A tenhle výzkum to zkoumal na smartfonech, takže měřili jako přímo tu konzumaci ve třech zemích, v Británii, v Austrálii a v Německu. A tenhle graf zobrazuje vlastně, kolik jedli masa lidí v kontrolní skupině, takže ty, co nepodepsali pleč, a kolik jedli masa lidí ve skupině, kteří podepsali pleč. A průměrem jedli jakoby výrazně míň masa během toho měsíce, kdy byly zapsaný do té pleče, nejvíc v Německu. Nad tím tam nerozmlouvají, proč. ale kromě Británie to, jak v Austrálii, tak v Německu zafungovalo, že doopravdy podepsat tu pleč lidi pak motivuje snižovat tu konzumaci. Napadlo by někoho, co je trošku problém s tou pledží? Super. To je skvělý point. No a druhý problém je, že ty lidi nepřestanou to maso jíst dlouhodobě. Nejí ho ten měsíc, super, skvělý, ale když pak porovnáte, kolik jí masa měsíc po pledži, takže třeba na konci února, když mluvíme o vegetary, tak ho jí stejně, jako ho jedli před tou pledží. Takže ty pledže nemotivují lidi dlouhodobě, aby byli vegany nebo vegetariány, což je trošičku škoda. Ale krátkodobě skvělý efekt. Tady jsou ještě nějaké pravidla nebo nápady, jak když máte pleč nebo vytváříte pleč, jak ji udělat co nejlépe, aby lidi zůstali co nejvíce aktivní a co nejvíce snižovali svoji konzumaci masa. Důležitý je, aby ta pleč byla
tedy aktivní, aby se lidi museli aktivně zapsat, aktivně vyplnit formulář, aktivně se někam přihlásit, aby to bylo veřejný, takže ideálně třeba, aby na Facebook napsali, hele, dělám vegan pledge, nebo jak jsem to teď použila špatně, že jsem říkala, že to nemám jmenovat vegan pledge, takže reduktariánskou pledge, aby to bylo flexibilní, takže pardon, teď jsem se trochu ztratila. Jasně, takže abyste po nich nechtěli, aby se stali vegany ze den na den, ale aby měli vlastně ten graduální proces toho přechodu, aby to bylo hodně specifický, takže dneska přestaňte jíst tohle, zítra přestaňte jíst tohle. Plánovat dopředu, co se jim může stát, předem jim tam říct, až pojedete v neděli na oběd za mámou, tak jí to nadhoďte. A aby to bylo forgiving, takže to, že to člověk nedodrží nebo udělá chybu, nesplní ten daný specifický úkol, tak abyste ho nevyhodili z té pledě. Tak to jsou takový best practice, jak tu pledě dělat. Tak, to je všechno z toho, co jsem si připravila. Ale já vím, že spousta z vás dělá určitě spoustu jiných skvělých aktivit, na které by se vám taky hodili nějaké jako vědomosti o tom, jak je dělat. Tak pokud je to tak a hledáte další poznatky, tak skvělá stránka na to je Faunalytics, což je neziskovka americká, myslím, možná kanadská. A kromě toho, že dělají svůj vlastní výzkum, který tam sdílí jako velmi jednoduše, aby se četlo jednoduše všem, tak taky dělají souhrny akademických studií. Takže nemusíte se pročítat 20 stránkama složitý akademický studie, přečte si tam krátký článek, zjistíte, co vás zajímá, jestli použít tohle nebo tohle. Takže vřele doporučuji, můžete si tam prostě vygooglovat, je tam spousta oblastí, pokud u něčeho váháte. A nebo, co se ještě můžete udělat, pokud už máte něco naplánovaný, nemůžete na to žádný data najít a jako hodila by se vám pomoc, je přihlásit se na jejich online office hours, kde jsou většinou tyhle 3 lidi, 2 výzkumníci a Karel je content manager, takže a který vám poradí třeba s tím, jak udělat grafy nebo jak ty věci prezentovat. A tam se můžete přihlásit na půl hodinky, oni jsou teda Američani, takže v angličtině, a zeptat se jich, hele, řeším tenhle problém, máš nějaký nápad, na co bych se mohl podívat, nebo můžeš mi poradit s tímhle. Oni se v tom orientují, takže mají spoustu znalostí a strašně rádi vám pomůžou, bych typla. Takže určitě, pokud se s tím potýkáte, tak se toho nebojte využít. Tak, to je všechno. Děkuji moc za pozornost a jestli máte úplně jakýkoliv dotazy, tak prosím, teď je na ně spousta prostoru. Zemi byl ten výzkum, proč lidi se stávají vegany. Že mně přijde, jakože v Čechách, že se moc kvůli zdraví jako lidí nestává veganama, ale to je můj subjektivní dojem. Uhum. Takže nevíš, kdo to byl. Kdo dělal ten výzkum? Kde? Myslím si, že to bylo v Americe, protože to je výzkum Faunalytics, takže to bylo Ameriku anebo v Kanadu, jeden z nich, že to dělali. Nebo na jedný z těch populací. Já možná bych se zeptala, jestli jsou i nějaké výzkumy na to, že třeba teďka hodně lidí přichází na rostlinnou stravu, ale jestli je třeba nějaký výzkum na to, jestli kolik z těch lidí to dotáhne do konce, že třeba jsou vegany nebo vegetariány už do konce života, nebo jestli to naopak třeba opouštějí za ten rok, dva a podobně. Jestli na to něco vlastně je. Mm-hmm. Takhle dlouhodobý bohužel ne, protože to je jako strašně těžký jako trackovat, jestli někdo zůstane veganem do konce života. Co se ví, takže jako třeba 9 až, nebo myslím, že zhruba 50% lidí to vzdá během toho prvního roku. To se ví, že tam jako ten úbytek je zhruba takovejhle, ale tak jako víc dlouhodobě bohužel o ničem nevím, protože je to prostě strašně těžký trackovat tyhle věci, no.
A víš, že se tam je popsaný třeba, proč to ty lidi rozdávají takhle už třeba po půl roce, po roce? Jo, jo, to jsou přesně ty bariéry, které jsou vlastně na tom grafu tady. To uvádí lidi jako nejčastější důvod, proč vlastně s tím veganstvím sekli. To jídlo prostě se opakuje a jako není tak dobrý, nebo ty zdravotní problémy, sociální, anebo tu convenience, takže je to jako náročný to udržovat v nějakém běžném režimu. To vádí nejčastěji jako důvod, proč s tím sekli. Já si teďka ještě znovu čtu popisek tady té přednášky a ještě tady je napsaný, že se dozvíme, jestli filmy a knihy opravdu dokážou přesvědčit lidi, aby snížili svoji konzumaci masa, tak o tom jsem nezaznamenala nic, jestli bys k tomu teda mohla něco říct. Určitě. Pardon, já jsem se rozhodla to tam nezařadit, protože mi ty výzkumy nakonec nepřišly tak přesvědčivý, jako abych to úplně jako absolutně vám řekla, jako mění, nemění. A co se týká filmu, tak zatím to vypadá, že nemění ze všech výzkumů, co vznikly. Jsou to třeba, co vím, 4 experimentální studie a zatím všechny jako došly k tomu, že nedochází k žádný významný změně. A tam jediný, co je trošičku na zvážení, je, že film není ten jako první motivátor, že když pustíš jako film někomu, kdo jí maso, že bys ho přesvědčil tím filmem. Co je třeba zajímavé a o tom, pokud vím, tak ještě se nic neví, jestli třeba film může být jako ten udržovací faktor v tom průběhu, jak jsem říkala, že ty etický jako messages v průběhu. No, tak to mě trochu překvapuje, zajímalo by mě, jak jsou ty studie postavené, protože jako jsem slyšela už dostkrát nějaký anekdotální prostě informace, že lidi změnili, že se lidi stali veganem po tom, co zhlídli nějaký film Dominion nebo Earthlings a teďka Svědectví, tak nevím, jestli tam třeba, jestli pak třeba ty lidi si to zase některý z nich rozmyslejí, ale jako už jsem slyšela v dost lidech, který na základě filmu se stali vegany. Tam je jeden důležitý asi faktor a to je ten, že když lidi mluví o tom, že zhlédli film a pak se stávají vegany, tak je dobrý se zeptat, proč se koukali na ten film. Pravděpodobně proto, že už je to jako zajímalo, měli nějakou motivaci a už tam jako bylo nějaký smítko, jako, který je motivovalo. Když se dělají akademické studie na to téma, tak se vždycky vezme jako populace, která nejde s tou motivací a porovnává se s nějakou kontrolní skupinou a porovnává se ten efekt, jestli ty, co se podívali a neměli tu prvotní motivaci, se liší od těch, co se nepodívali bez té prvotní motivace a tam se ten efekt jakoby neprojevuje. Takže film asi super, jako třeba i spouštěč pro někoho, kdo už o tom přemýšlí, ale vypadá to, že to není jako spouštěč pro člověka, který nad tím nepřemýšlí nebo a ta motivace si myslím, že tam je takový zásadní prvek. Jestli to jako vysvětluju srozumitelně. A co se týká knih ještě, abych dopověděla, tak tam je těch studií ještě méně než filmu, protože přemluvit někoho, aby vám v rámci experimentu četl knihu, je taky jako strašně těžký. A vypadá to, že třeba když si přečtou knihu v rámci předmětu na univerzitě, tak to posouvá nějaké postoje a i trochu konzumaci, ale tam to prostě naráží trošičku na to, zase na tu motivaci, jak přemluvíme někoho, kdo nemá vůbec zájem jako o veganství, aby si přečetl knihu o veganství. Odpovídá to všechny dotazy? Jo. Kdybys měla zájem, můžu ti pak třeba dát odkaz na ty studie, kdyby ses na ně chtěla podívat nebo tak. Tak, ještě nějaké dotazy máme? Mě by zaujímalo, že možno čo si myslíš o tom, že veľa firiem, keď uvádzajú nejaký nový výrobok na trh, ja neviem, nejaký nový burger vegánsky alebo niečo, tak väčšina firiem, či už fast foody alebo teda nejaké spoločnosti, uvádzajú ako ten argument hlavný klimatickú krízu, že práve preto, aby ľudia kupovali ten produkt, že prispievajú lepšiemu životnému prostrediu, ale nevidíme tam to zdravotné hľadisko a nevidíme tam ani tú etickú stránku, teda tie zvieratá, keď už máme takéto výskumy, kde vidíme, že ľudia sa ako keby, toto sú prvé tie dva úvody, prečo sa uberajú touto cestou, že sú vegáni, tak možno prečo tie firmy nerozmýšľajú takto, že začnú viac vyzvihovať tieto veci?
To je skvělá otázka. Já si nechci říkat, že to ty firmy neví. Oni trošku pracují s jako s tím, proč se lidi stávají vegany. Oni trochu i pracují s jinou populací. Oni jako cílí ne na lidi, kteří se chtějí stát vegany, ale cílí i na lidi, kteří jako by si chtěli vydat ten burger a snaží se je přemluvit, aby si místo toho dali ten veganský burger, což není přímo populace, jako která, proč se lidi stávají vegany, je trošičku ještě jiná. Takže myslím si, že proto třeba nepracují s těmito výzkumy, protože je to prostě trošičku jiná populace, ale takže... Jo, myslíš, aby ne, jakoby nepohoršoval tu svoji populaci, jako dejte si veganský. Teďka my jsme tady 20 let prodávali masitý burgy a teďka jsme přecházíme na veganskou. Upřímně nevím. Ale co teda vím trošičku, je, že oni do toho ještě jako moc nevidí, jo? Že je to jako hodně nový a nemají ty firmy moc těch informací, co na ty lidi působí. Takže oni jako pracují s tím, co jim připadá jako přirozený. A co třeba neví, teďka nedávno byl od Impact Hubu jakoby Veggie Challenge se to možná jmenovalo, nebo nějaký challenge, a byl tam Nestlé, se kterým se tam jako hodně rozmluvilo. Nestlé má taky veganské produkty. A když jsme se tam o tom bavili, tak oni vlastně třeba nevěděli, že ten environmentální faktor nemusí jako zase tak působit. Tam se jako ukázalo, že i když jsou lidi jako zapálený do environmentálních věcí, tak je tam nemotivuje si koupit jako věc, která je, nebo většina lidí, že není tak jako environmentálně zapálená, aby jako přizpůsobila to chování tomu. Což oni zase tak moc nevěděli, tudíž spolíhali na to, že jako environmentální ten bude super, a nevěděli jako o tom, že ne. Takže oni jsou jako v docela těžké pozici, že ještě výzkumu moc není, něco zkouší, postupně se zjišťuje, že to nefunguje. Tak si myslím, že se to možná bude zlepšovat jako časem. A třeba jako s tím Nestlé jsme to tam trošku jako s nimi diskutovali, že by možná bylo dobré změnit tu motivaci, adresovat tyhle ty věci, než spíš ty environmentální. Takže doufám, že třeba výhledově Nestlé změní třeba tu trajektorii a začne to víc prezentovat. OK, super. Tak kdybyste měli ještě jakékoliv dotazy, tak já se tady budu potulovat, takže mám ráda ještě cokoliv odpovím, s čímkoliv pomůžu. A děkuji moc, že jste přišli. Doufám, že vám to předalo nějaké nové informace.